Krásný dobrý večer, dámy a pánové, milí hosté, já vás vítám tady v tom příjemném prostoru kavárny, co hledá jméno. Já doufám, že ho někdy snad i najde, ale dneska jsme se tady sešli kvůli jiné věci, abychom společně uvedli do světa a také pokřtili všichni tady dohromady a popřáli něco nové knize. A to já vždycky dělám moc ráda, protože s knihama hodně ráda pracuji, mám ji moc ráda, takže jsem ráda, že tady můžu stát díky Veronice, která napsala knihu, to už všichni určitě máte, pokud nemáte, tak si dneska jistě pořídíte, Cítit se skvěle a vypadat skvěle. Už jenom ten název, když si to představíte, Cítit se skvěle. Když si představíte, že se cítíte skvěle, že vypadáte skvěle, tak co se stane? Všichni se narovnáme, vypneme hruď, a cítíme se tak nějak výborně, že jo, vytáhneme ty koutky do úsměvu, přesně takhle. A cítíme se prostě fantasticky, možná máme někde hvězdu v Hollywoodu, někde na nějakém chodníku slávy. A to je přesně ono. No a to si myslím, že Veronika právě napsala všechno do této malé, útlé knihy. A já jsem si ji teda bedlivě pročítala. A musím na tom ocenit mnoho věcí. Jednak. Hned na úvod musím říct, že jsem vůbec nechtěla jít v černé. Vidíte, jo? Od hlavy až k patě. Ale nakonec jsem si říkala, aspoň to doladím červenou šálou, protože v tom jsem se cítila, je to tak, přesně, v tom jsem se cítila skvěle. No a Veronika to tam krásně popisovala, protože můj záměr byl přijít dnes ve žluto-černé kombinaci. Měla jsem to krásně přichystané, úplně bezvadně. No, jenomže já jsem se v tom prostě skvěle necítila. Jak jsem si říkala, tak co teď? Zkusila jsem opravdu 2 hodiny, jsem zkoušela spoustu věcí a nakonec, jak vidíte, se v tomhle cítím opravdu skvěle. Takže někdy, přesně jak Veronika popisuje, někdy se cítíte skvěle v tom, co jste vůbec nechtěli původně, ale zkrátka se probudíte a je to tam. No a co ještě musím ocenit, ono je toho víc, to bych tady byla jenom já dneska, ale co ještě musím ocenit, i co by mentorka a koučka, jakým způsobem Veronika nádherně tu knihu uchopila. Protože když se na to podívám i z této pozice, mentora, kouče, tak v té knize je úplně všechno, co bych si představovala, abych řešila třeba s nějakým klientem. Takže vy, když začnete procházet stránku po stránce, a začnete si dělat i dokonce ta cvičení, tak najednou se o sobě dozvíte to, co jste do té doby třeba vůbec nevěděli. A to vřele doporučuji. Já jsem si tak ve zrychlené formě to taky udělala, pár takových cvičení a musela jsem říct, že jsem se nad tím musela dost zamyslet. Bylo to příjemné, takže děkuju Veroniko ještě jednou. Já tady Veroniku nemusím dneska představovat, protože vy všichni dobře znáte. Mnohem lépe než já, ale přesto bych se neodpustila, abych Veroniku trošičku vyspovídala. A teď ještě složím jednu poklonu, protože já jsem se s Veronikou potkala teprve nedávno a taky mě překvapila. A vyrazila mi dech tím, co všechno zvládla za svůj život a kam se všude dostala, co všechno umí a co všechno zvládá. Takže Veroniko, pojďte za mnou. Já na vás taky prozradím to, co vy všichni taky víte, že pocházíte z 8 dětí. A já jsem si představila tu rodinu, kde je 8 dětí. A už jenom v naší rodině, kde se předávaly věci ze sestřenice na bratrance a podobně. Jak to vypadalo u vás? Protože vy teď jste image maker a sama se tam popisujete, že jste. Můžu říct to slovo, že jste se cítila jako šmudla, nebo že vás tak viděli? Nedokážu si to představit. Děkuju. Myslím si, že tady tu část krásně popisuju v úvodu knihy a je to taková opravdu osobní zpověď, se kterou se nedělím úplně s každým na potkání. Teď už jo. Kdo se dostane k mé knize, tak už jako se to trošku posouvá. Je to venku. A možná se i hodí teď přivítat nejstaršího a nejmladšího sourozence, kteří přijeli jako zástupci mých sourozenců. A i maminku, která tam sedí trošku v utajení. Takže vítáme tě a děkuji, že jsi přijela. Tak jak se z této malé holčičky, která teda
nedbala, dejme tomu, řeknu to takhle, elegantně nedbala tolik na oblečení, stane image maker, o kterého rady prosí nejenom blízcí, ale i vzdálení a potom klienti? Ono to začalo tak, že se mě lidi začali přirozeně ptát, protože si všimli té proměny, kterou jsem prošla, ale to začala zevnitř. Proto se i kniha jmenuje Cítit se skvěle a až teprve potom vypadat skvěle, protože naopak to podle mě nefunguje. Takže ten postup byl docela nenápadný a vůbec jsem ani netušila, kam to jako směřuje a že jednou tady budu stát, že jsem napsala knihu navíc na toto téma. Takže to bylo takové překvápko neplánované. Já jsem taky netušila, že se dá imagemaker studovat. A netušila jsem, že tady u nás se to studovat vůbec nedá. Jak jste na to přišla vy? Já vlastně i ten pojem imagemaker jsem si tak trochu vytvořila sama, protože jsem pořád hledala, jak si teda říkat. Nejsem stylista, neradím jenom lidem, co si mají oblíct, ale jdu daleko dál. Nejsem vizážista, který by od rána do večera někomu maloval obličej. Takže jsem hledala, co bude takové výstižné spojení a image maker se mi líbilo. Trošku jsem se, přiznám se, trošku jsem se inspirovala Patrikem Diamantem, jeans makerem, kterého tady dnes máme mezi sebou, který vytváří džíny na míru, tak a kdo jsem se říkala, přihlásí? Ano, kdo se Patrik. A já jsem se to myslela. Takže trošku reklamy, Patrik je úžasné džíny na míru, které vám vydrží celý život. Dobré vědět. Mimochodem s Patrikem jsme se seznámili zrovna tady v této kavárně a je to právě i ten důvod, proč jsme nakonec vybrali toto místo, protože tady vzniklo hodně článků, které jsem kdy napsala v začátku té své činnosti. Já jsem vám také tady složila poklonu za ta cvičení a za ten coaching, který tam máte, takový jako vlastně velmi jednoduchý. Skrze ty jednoduché otázky je to vždycky jde se úplně nejhlouběji. A jak jste to vytvářela? Protože jestli je to tak, že jste si představila, jak bych chtěla, aby se mě někdo ptal právě na tyto otázky, co byste v té knize chtěla mít vy, anebo jste myslela už na ty klienty? Která ta cesta byla ta správná? No já vlastně, když jsem psala celou tu knihu, tak já už se mi teda podotýkám držela v hlavě docela dlouhou dobu a konkrétně třeba paní Karlíková, která sedí tady v té poslední řadě, tak pokaždé, když jsme se viděli, tak se mě ptala, tak co už máte tu knihu? Takže jsem ráda, že dneska můžu říct, ano, už tu knihu mám a tady s ní mávám. A takže vlastně jsem se nechala hodně inspirovat tím, jak se s těmi klienty pracuju. Takže ta moje kniha je i takový průřez právě celé té práce s klienty. Přece jenom napsat knihu, to chce odvahu. Například já ještě pořád sbírám, takže poklona číslo, nevím, 1 000 000, jo? A kdo byl takovým tím možná posledním hybatelem, který vám řekl, tak teď, nebo co bylo tím posledním hybatelem? Protože vždycky nás něco popostrčí a může to být jedna situace, může to být myšlenka, ale může to být i člověk. No tak v mém případě to byla bezkonkurenčně moje sestra Markéta, která se dostala na univerzitu v New Yorku, jedna z prestižních univerzit, kde studuje management of technology. A pokud se dívá, tak je zdravím. Já jsem si říkala, že se vyhlásí, už jsem chtěla trošičku jako... Ta je hned v pořadí za mnou, takže je to druhá dcera, celkem čtvrtá z nás 8. A ona se tím vlastně splnila svůj velký sen. A dodala mi vlastně i tak jako odvahu nemluvit jenom o těch věcech, ale začít je opravdu konat. Takže vlastně vůbec i takový první záměr byl, že tu knihu napíšu, na vlastní náklady ji vydám a to, co z ní získám, tak ji prostě věnuju na to studium, což se nepovedlo, ale zároveň mojí sestře se povedlo získat finanční pomoc jinde, takže to mi trošku víc otevřelo možnosti dívat se i po nakladatelstvích a uchopit tu knihu trošku jinou cestou, nejenom přes ty své známé, ale dát možnost lidem koupit si knihu i v knihkupectví. Takže ten první hybatel, spouštěč toho, že jsem tu knihu opravdu napsala a nejenom o ní do nekonečna mluvila, tak byla moje sestra. No a možná tam byly ještě další hybatelé, protože jeden taky mentor váš tady s námi sedí, Adam Chroust, historik a taktéž spisovatel. Možná bychom ho mohli rovnou přizvat k sobě.
protože alespoň Veronika hned mi o tobě a Deme prozradila, že teda jsi byl Veroničiným mentorem a rádcem, takže jenom by mě zajímalo, zaprvé, kde jste se potkali, jak ta vaše propojka vznikla a s čím jsi jí přesně radil? Krásný podvečer, dámy a pánové, musím říct, že všichni vypadáte skvěle. A určitě se cítí skvěle. A já se taky mezi váma cítím skvěle. No, my se známe s Veronikou z Moravy, protože oba jsme se narodili v takové malebné vísce jménem Bobrová, kde jsme se mnohokrát setkávali na lavičce u benzínové pumpy, která je jediná široko daleko. To jsou zajímavé, pokračuji, ano. Verču jsem tam korumpoval s mrzlinou legendární Míšou a předávali jsme si tam knihy, které nás oba inspirovaly, takže já už jako student historie... Tam to začalo a Veronika ještě na gymnáziu, z kterého já už jsem pláchnul, tak jsme se tam potkávali a mě vždycky fascinovalo, že v takový malinký vesničce je ještě někdo, koho zajímají stejné knížky jako mě. Takže jsme se vlastně s Verčou inspirovali navzájem, takže já bych to nestavil jenom tak, že já jsem inspiroval Verču, ale všichni, kdo tady jsou, tak asi mi potvrdí, že nás všechny inspiruje Verča. A mně se líbilo, právě když jsem si četl tuhle tu její prvotinu, tak se mi moc líbí ten začátek té knihy, kde je ta osobní zpověď, takže vlastně celou tou knihou se prolíná Verča, ten její příběh. A líbí se mi, že tam přiznala, že jí vedla boží intuice. Verča je z věřící rodiny, já jsem se mnohokrát o tom s Verčou bavil. A líbí se mi, že vlastně Bůh jako stvořitel, tak nás všechny stvořil jako stvořitele a stvořil nás k obrazu svému jako stvořitele. A Verča tak se v tuto chvíli stává tvořitelkou knih, takže to se mi moc líbí, že ten svůj talent, který Verča dostala od Boha, tak opravdu beze zbytku využívá. Všichni známe to podobenství o hřivnách, neboli o talentu, kde Bůh nám všem nadělil nějaký talenty a někteří z nás ho zahodí, ten talent, a někteří ho rozvíjí a vidíme, všichni asi víme, kam to směřuje u Verči. Takže já se moc těším na ty další knihy. A nevím vlastně, jaká byla ta otázka, jak jsme to s Verčou začali, jak to byl Míša na benzínový pumpě Bobrovi. Ještě, čím si teda, jak si radil, nebo v čem si pomáhal? Jestli můžu, tak já na Adama prozradím to, že on je vlastně ten, který ve mně tu víru uchovával, protože vlastně tu knihu tak mě netrvalo moc dlouho napsat. To bylo necelé 2 měsíce, protože jsem si dala závazek, že opravdu každý den budu psát minimálně 2 hodiny. A opravdu za necelé 2 měsíce jsem to napsala. Navíc tlačil mě i čas, protože jsem věděla, kdy nejpozději sestra bude potřebovat případnou i tu finanční pomoc, takže i z toho důvodu jsem jako nelenila. A když Edík to dobu měl 1 rok, tak prostě jsme to s Jirkou zvládli, abych tu knihu napsala. Nicméně, víc jak rok, tak trval celý ten proces s nakladatelstvími a vůbec uvést tu knihu k životu. Takže já jsem už pak jako dost z toho byla, jak to říct, rozladěná. A myslela jsem si, protože jsem takový někdy možná naivní snílek, někdy bohužel, někdy bohudík. A vlastně Adam tenkrát, tak když já jsem mu řekla, hele, já asi snad tu knihu vydám jenom jako e-book, to je prostě jednoduchý, to už umím, nějaký e-booky už jsem prostě vydala, napsala, takže s tím mám zkušenost, ale zároveň jsem tak nějak tušila a doufala jsem, že mě Adam od toho odradí, jako sám spisovatel, který získal i mimochodem cenu Magnesia Litera, takže ne jen tak lidé, jaký spisovatel, ale opravdu hodně významný spisovatel. A on mě tenkrát položil úplně přesně jednoduchou otázku. A jak jsi to tenkrát představovala, když jsi tu knihu jako chtěla napsat? Viděla jsi jako tištěnou, anebo jako e-book? A já říkám, no, jako tu tištěnou, chtěla jsi mi držet v ruce. A on, no, tak vidíš. Já bych možná ještě k tomu... Vzhledem k tomu, že Adama velmi dobře znám, nebo velmi dobře znám ho, a myslím si, že v tomto velmi dobře, tak si dovedu představit ten jiný, ale vytrvalý nátlak. A vzhledem k tomu, že ty jsi takový bulldog, tak Adam, když něco chytne, tak už nepustí. Takže dovedu si to představit. No tak Verča o té své knize mluvila dlouho a já jsem na ní byl moc vědavý. Měl jsem tu čest a jakýsi privilegium číst tu knížku v různých fázích rozpracovanosti. A líbilo se mi, že na ní Verča pracovala
A já bych řekl, že to nebyly jenom 2 měsíce, možná té práce byly 2 měsíce nějakého třeba čistého času. Ale ta kniha vznikala možná v průběhu 1-2 let. Takže je to skvělá práce a mně se líbí, že ta kniha opravdu člověka inspiruje. Že to není jenom o tom, že by vám dala nějaký návody, který Verča třeba dává svým klientům, nebo věci, které se naučila, ale že vás ta kniha nutí trošku přemýšlet i sám o sobě. A to je možná i ten největší efekt, který já jsem v ní našel. Nejenom ty návody, které člověk použije a vlastně využije a fungují mu, třeba na to, aby si osvěžil člověk svůj šatník, ale že se vlastně naučíte přemýšlet o věcech a o tom svým image, o té své vlastní vizitce úplně novým způsobem, který byl pro mě svým způsobem objevný, i když Verču už dlouho znám. Takže když jsem četl tu poslední verzi knihy, tak mě to moc mile nepřekvapilo, protože jsem věděl, že to bude dobrý. Ale šokovalo, co jsem v tom zase já znova našel. Tak zatím děkuju, ale zůstaň tady klidně s náma. Já bych ještě požádala dabérku a herečku Adélu Kubačákovou, kdyby za námi také přišla. Protože vy samozřejmě jste nejen kmotrám, ale jste i klientka. Jestli to teda můžu tak prozradit. Dobrý večer. Prozraďte mi, jak jste se zase s Verčou potkali. A zajímala by mě ta spolupráce vaše, protože když potkáme stylistu, slyšíte mě? Když potkáme stylistu, tak většinou s něčím úplně nesouzníme. Zajímalo by mě, jestli tam byly nějaké momenty, které byly pro vás těžké přijmout a nakonec jste za ně byla ráda. Takže nejdřív, jak jste se poznali? Ano, já jsem dlouho o nějaké takové pomoci přemýšlela. Ale jelikož vždycky něco se nemyslím, pak to udělá, tak to jako ve všem mě vyřešil muž, který Veroniku někde objevil přes svého známého a řekl mi, ty o tom pořád mluvíš, tak se obrať tady na paní Veroniku. Já jsem se podívala na její fotografii a říkala jsem si, taková krásná slečna mi nikdy nemůže pomoct, protože neví, jaký já mám problémy. Ona nemá vůbec žádnou váhu navíc, je mladá, co ta by mohla omít dvojitě věšení. Přesně, zase jdeme, hater a ne. Takže jsem si říkala, proč tady tu paní bych měla oslovit. Ale pak jsem mě to zvrtala hlavou, obrátila jsem se na ní a už z prvního vlastně mailového kontaktu jsem zjistila, že je to trošku jiný člověk, že opravdu neřeší jenom, co komu sluší, ale že prostě se o mě zajímá. To mě překvapilo. Tak jsem se s ní setkala a myslím, řeknu to možná divně, ale já jsem vlastně Veronice úplně propadla, protože jsem pochopila, že to je člověk nejenom, co vám něco poradí, ale co vám prostě vstoupí do života i víc, než si myslíte. A když mluvím potom o konkrétním setkání už u nějakých třeba barevných věcí nebo u oblečení, tak se mnohokrát stalo, že mi Veronika řekla, no já myslím, že dojdeme k těm šatům. A já ne, prosím vás, já šaty miluju, vždycky jsem šaty chtěla, ale já šaty v žádném případě nosit nemůžu. Ale no počkejte, uvidíme. Takže jsme začali jako, já jsem si říkala, že mi poradí si černou nebo šedou, ale nakonec jsme došli k barvám, došli jsme k šatům. To, co jsem si koukala na poprvé, už vůbec nechci. Takže Veronika mě opravdu napukla do ty proměny. Ale nejenom myslím si do té povrchy, protože Veronika se mě i ptala, vlastně, co mě zajímá v životě, jak chci působit. A mě to vlastně nakoplo i to, že jsem o sobě začala mnohem víc přemýšlet. Takže teď už zapomně i oblíkání baví. Musím říct, najednou si říkám, to je jedno. A ještě mi jde o to, jak se budete cítit. Vás nikdo nebude hodnotit, je to úplně jedno, jestli kila, nekila. To je jako jedný termín. S Veronikou si říkám kila, nekila, ale chci se nějak jako. Chci se cítit skvěle. Ano, a Veronika to dokázala, takže já jsem strašně s ní ráda a na každý setkání s ní se strašně moc těším, ne už kvůli tomu, že si povláčím zase nějaký tašky, ale že prostě kvůli zase něčem přemýšlím dál, takže vždycky se na ní strašně moc těším a je to pro mě setkání mnohem přínosnější, než kdybych si měl v času, kdy se přečetla červená a modrá ne a fialová, jo. Vy jste mi trošičku utekla z otázky, jestli tam bylo něco, co jste fakt odvítala na začátku, vy jste říkala ty šaty. Většina těch věcí. Většina. Ano, třeba jsem udělala mě takový první sukně, já jsem si ještě říkala, v životě tu sukni si nevenu, ani se mi vlastně jako nejde a určitě nemůžu být světlou sukni. A Veronika mi říkala, nezlobte se, ještě se volit neznáme, ale kdybych vás mohla přemluvit, prosím vás, vemte si, třeba k ní někdy dojdete. Já jsem jí neuměla říct ne, ale říkala jsem si nikdy v životě. A je to jedna z nejoblíbenějších sukní samozřejmě. Je to tak. To jsem prostě, a pak jsem si už vždycky, a tak to dělám tak, že někdy, když prostě třeba nemám čas, tak jdu jako do obchodu, říkám, co by mi tak Veronika koupila, co by mi poradila. Koupím si něco podobného, ale musím vám říct, že to není ono. Já musím nic s ní, protože já si koupím něco jako podobného, ale ono najednou je barva nudnější, je mi to trochu volný. Prostě bez Veronky už radši nechodím. Ne.
Četla jste tu knihu, jestli jste si měla možnost udělat třeba nějaká cvičení, třeba byste objevil něco nového? Právě, ještě jsem ji nečetla, já si ji teprve chci pořídit, protože já jsem viděla, že na to jsem ještě neměla čas, ano. Ale strašně se na to těším. Tak zatím taky děkuju. Dobře. Ještě tady máme ilustrátorku Denisu Dudovou, jestli tady máme teda. Ano. Přiběhla. Výborně. Abychom tady byli už úplně všichni, protože loď nečeká. A Adéla musí odplout lodí. Tak. Dobrý večer, Deniso, tak já se tady posunu. Dobrý večer, Deniso. Vy jste ilustrovala knihu a přitom nejste ilustrátorka, což mě baví, jo? To jako miluju, kdy najednou začnou lidi dělat něco úplně jiného. Ale řekněte, čím se běžně živíte, abychom si to představili, jak je to daleko? Já registruji ochranné známky. Já registruji ochranné známky, takže vlastně úplně... To je úplně blízko, no. Vím, že ochranné známky jsou dravé, takže tam ta grafika, všechno hraje nějakou roli. Takže, ale hlavně já od malička hrozně ráda kreslím a pořád mám ty jako tušky, pastelky kolem sebe. Tady. Já mám kapsu, což je hrozný, jako. Ale to, takže ráda kreslím a je to jenom můj koníček, takže to je jenom tak, abych utekla od těch případů, těch ochranných známek, tak vždycky uteču prostě k pastelkám. Pastelkám a k těm barvečkám a to mě vždycky jako bavilo od malečka. No a pak jsme se seznámili s Verčou. Já to trošku doplním a taky prozradím stejně jako na Adama. Tak my s Denisou jsme hlavně kamarádky a já jsem byla v té fázi, kdy jsem věděla, že mám už do nakladatelství jako dodat i ilustrace, že je za mě jako vytvářet nebudou se svým týmem a pořád jsem hledala na internetu nějaké fashion ilustrace, ale ty byly moc jako na můj vkus vyumělkované a já jsem chtěla něco prostě normálního. A tak jsem se tak jako Denise trošku stěžovala, že jako pořád nemůžu najít a Denisa, ty hele, a co kdybych ti to namalovala? A pro mě to bylo jak seslání z hůry, takže jsem jako neváhala ani minutu a říkám jo. A u Denisy hlavně vím, že ona je neskutečně spolehlivý člověk a i když nám hořely termíny, tak byla neskutečně pohotová a za to si jí moc vážím a děkuju. No já možná to ještě doplním, protože ono by to tak rychle nevznikalo, kdyby Verča neměla tak skvělé požadavky, že prostě já jsem jí poslala obrázek a řekla jsem jí, líbí se ti to, nelíbí, a ona říkala tak, tak, tak a tak. To bylo tak jasný, že jsem... Takže jasné zadání jasné bylo. Jasné zadání, tím pádem prostě to bylo potom jednoduché nakreslit. Tak to je důležitý. Dobře, dobře. Já protože jenom říkám, aby Adela mohla naplnit to své kmotrovství, tak bych teďka přistoupila k tomu křtu, ještě se potom můžeme povídat dál. A my jsme se s Veronkou domluvili, že nebudeme, protože milujeme knihy, nebudeme lévat. A třeba si potom, nevím, třeba je někomu z vás dá, nebo si ji koupíte. No a tak jsme to vymysleli tak, že naši dva kmotrové pokřtí tím, že teda přestříhnou každý ze své strany tady tu nádhernou mašli. No a dáma určitě začne, tak co byste, Adélo, popřála této knize? Já bych popřála knize, aby každý, kdo si ji přečetl, se cítil tak, jako já se cítím s Veronikou. Wow. To se bude těžko trumfovat. No já bych té knize popřál, aby byla schovaná, zabalená pod každým vánočním stromečkem. Jo, ano. Protože ta kniha je opravdový dárek a každý by si ji měl užít. Tak. Je to na nás. Stříhejte, stříhejte. Takže kniha... Vypadat skvěle, cítíte skvěle, vypadat skvěle, je pokřtěná. Děkuju. A přejeme jí hlavně hodně čtenářů, protože to je asi pro knihy to nejdůležitější a aby opravdu byla na těch nejkrásnějších místech, všude v knihovnách i knihovničkách. Takže a pokud si chcete udělat ještě fotografii. A já jsem... Ano. Než ještě poděkuju všem tady zúčastněným na pódiu, tak já bych sem ráda pozvala člověka, který má na tom dost velký podíl. Kdo četl tu knihu, tak tam zná tu pasáž, kde píšu o tom, že moje maminka měla 8 dětí, hospodářství, o které se starala, a neměla moc času na to zaučovat mě do těch holčičích věcí a do tématu image a podobně, jak se líbit.
ale vždycky mě měla ráda. Co děláme. A i proto ke každé knize, kterou si tady dneska koupíte, tak ode mě dostáváte dva dárky. Jeden je takový, který jsem dělala se svým synem Edíkem, který mi teda pomáhal podávat mašličky. Ale vyrobala jsem pro vás perníčky, takže ve tvaru srdce dostanete perníček za každou knihu, ale dostanete tam ještě i takový dárek, protože já jsem dárkový typ, ráda dárky dávám, ráda je dostávám, takže tam na vás čeká ještě jedno překvapení. Věřím, že vám udělá radost a vlastně i vám všem přeju, aby to, co budete dělat v životě, nebo už i děláte, abyste dělali s láskou, protože to je vlastně to nejdůležitější. Stejně tak jako já jsem se všechny imageové věci naučila jsem se být ženou, tak prostě bez té lásky, kterou mi maminka dala, tak mi to nešlo. Adélu, aby mohla běžet. Moc vám děkujeme, že jste... Jo, tady ještě dostanete kytičku, aby vám to ještě víc ladilo, ještě víc jste se cítila skvěle. Takže jestli stihnete s námi aspoň rychlý přípitek. Ano, je to nealko? Bezvadu. Já vím, že to zní teda, ale... Takže, jo, ano, já si budu tady střežit, děkuju. Takže rychle teda popřejeme ještě jednou knize, ať se líbí všem čtenářům, ať se jí daří. A ještě s maminkou jsem si neťukla, s nejdůležitějším člověkem tady, maminko, na zdraví. Já to říkám vždycky, že děti jsou boží dar. A je to pravda, a je to pravda. A maminky jsou taky božím darem, rozhodně. Tak i na vás, na čtenáře. A samozřejmě kytku i pro Verču. On tu květinu mě měl oficiálně předávat Jirka, který bohužel ráno se zbudil s tím, že nemohl skoro ani mluvit, takže on je zase pro změnu ten, který mi do nekonečna pomáhá a když přijdu s jakýmkoliv šíleným nápadem, tak mě podpoří. A že jich je? Tak bohužel na dnešek to nevyšlo. Každopádně zajistil, že květina mi byla předána, takže super. A na dálku ho zdravím, protože vím, že se na nás kouká a že mě miluje, takže mu za to moc děkuju. Já bych vás ještě tady chviličku pozdržela. Já jsem jenom chtěla urychlit ten křest, aby mohla Adéla opravdu být i tou kmotrou. Ale zeptám se vás, co pro vás pro všechny znamená, vám budu držet ten mikrofon, když máte plné ruce. Ale co pro vás všechny znamená cítit se skvěle a vypadat skvěle? Tak Denisovi to odnesete, jste první. Děkuju. Pro mě to znamená, no... Chcete si to rozmyslet, mám dál? Jaké to je, když se cítíte skvěle? Co to pro vás znamená? No, je to právě skvělý. Jo. Člověk má takovou tu lehkost bytí, no, což je asi takový to, vlastně, že všechno je možné, což je super. Jako, a myslím si, že to je hodně těžký v dnešní době. Prostě fakt najít to a říct si takový to, důvěřuj ten proces a všechno je tak, jak má být. Všechno je správně. Všechno je tak správně, přesně tak. Děkuju. Pro mě tak to je asi
být v souladu sama se sebou, protože to vyjadřuje úplně všechno. A myslím si, že i o tom je právě hodně ta kniha, nebo alespoň chtěla jsem, aby ten záměr v tom byl cítit. Takže být sama se sebou v souladu. Co maminka? Cítit se skvěle, vypadá se. Jako by teď. Určitě člověk vidí dál, když je zdravý, dobře oblečený, netlačí ho boty. Ano, no, důležité, vidíte. Takový obyčejný věci. A důležité. Důležité. Děkuju. A co ty, Adame? A mě teďka hlavou se honily všechny ty věci, které jsem četl. Který jsem četl v té knize, jako ta rovnováha mezi vnitřní a vnější krásou a tak dále. Ale to je vlastně pravda, cítit se skvěle. Jestli vypadám skvěle, to nevím. Vypadáš. Ale my chlapi to zas tak těžký nemáme. Zas to tolik jako... Ale řešíte to. Ale řešíte to. Já jsem si právě říkal, že dneska... Já jdu zítra se stříhat, ale jsem si říkal, tyjo, hele, dneska... A už jsem to nestihl večer, takže dneska se cítím skvěle, ale zítra budu vypadat líp. Takže, ale hlavně trávit čas s lidma, který taky se cítí skvěle a vypadají skvěle. To je to požehnání, že máme, že můžeme mít vedle sebe lidi, jako je Verča, s kterýma se cítíme skvěle. No a ještě dotaz na Verču. Já bych se... Jasně, to zase ano. Tak... on se toho Adam už krásně dotkal. Vnitřní a vnější krása, protože ono se vždycky říkalo, to okřídlené, no důležité je to, co je uvnitř, to navenek, to není tak důležité. Tak souzníte s tím nebo ne? Já s tím nesouhlasím důležitě, protože sama jsem si zažila, jaký to je, když se cítíte hrozně a vypadáte i hrozně. A když se člověk cítí dobře, tak to nejde, aby jako to z něj to okolí necítilo, ať už jako má na sobě ten hatr nebo cokoliv, ale prostě umí v tom chodit. Takže to si myslím, že je vlastně alfa omega, ten vnitřní svět, ten pohled na sebe sama, to nastavení myšlenek, ať už o sobě nebo o světě, ve kterém žijeme, a vůbec ten způsob života, to je to, co určuje potom i ten vnější odraz. No a ještě jedna taková důležitá otázka. Co říká takový image maker na to nosit tepláky, třeba doma? Já jedny taky mám a mě to často lidi říkají, no já vám to radši ani nebudu říkat, ale tepláky mám doma, ale ono opravdu jako jsou situace, kdy si tepláky vezmete rádi a cítíte se v nich dobře, ale jsem opravdu dost pedant na to, aby ty tepláky neměly díry, aby nebyly prostě jako až moc vytahaný. Jo, pořád přece, i když jste doma a vezmete si na sebe ty tepláky rádi, tak pořád si myslím, že se v těch teplácích můžete a měli byste se v nich cítit dobře. A doma potřebujete trošku jako podpořit jiný emoce a tak, a chcete být uvolněnější, tak ty tepláky jsou na to fajn. No, trošku se mě ulevilo, oddechla jsem si, tak vy možná taky, co? Pojďme si to tady všichni přiznat, že jsem tam ty tepláčky možná i vytáhneme, ale musí vypadat dobře. Tak. Ještě je něco, co byste chtěla úplně závěrem říct, a potom samozřejmě pozveme už na takové krásné uvolněné povídání. No tady tohle to všechno. To je tolik. Je to hodně, co bych klidně jako řekla, a je pravdou, že už chystám další knihu, kterou bych ráda zrealizovala, tak Jirka si asi klepe na čelo doma. Jirko, zdravíme. Protože vím moc dobře, kolik odříkání, tak to stojí i s dítětem a máme zatím jedno dítě, tak mamka ví, jak je těžký kolikrát i s větší rodinou dát ty věci dohromady. Každopádně, to, co bych chtěla říct nějak závěrem, tohle to je pro mě splněný sen. Nikdy jsem nevěděla, že napíšu knihu o tématu image, vnitřní, vnější kráse, ale vždycky jsem tu knihu chtěla napsat a jenom jsem jako nevěděla, o čem bude. Takže když jsem objevila vlastně tady to svoje téma, tak jsem si řekla, jo, to půjde napsat dobře. A vlastně splnil se mi dneska ten sen, takže i vám přeju, abyste se nebáli plnit si svoje sny, trošku pro ně něco i obětovali, protože bez té oběti tak to úplně nejde. Musíte si tu věc vypiplat a pak o to víc jí vážíte. Takže ať si i vy plníte svoje sny. Moc děkujeme, Veroniko.